Привет, друзья! Мы находимся на празднике охотников на Мисливецком плесе. Гости собираются, пока играет музыка. А я показываю зал, где мы будем отдыхать сегодня. Праздник охотников. Добрый вечер, дамы и пановы, уважаемые приятели, дозвольте мне, чтобы вас всех приветствовал сердечно на традиционном мисливецком плесе здесь, в Třebešově. Jménem myslivecké společnosti Matrix. Pojďte sem a členové řádu přicházejí v tradičních řádových uniformách. K tomu za chviličku něco řekneme. A zde jsou nastoupení členové řádu, kteří přijali pozvání a přišli na dnešní ples. Já se postavím naproti. A rád bych vám je nejdříve představil a začnu tak, že vítám mezi námi a naši sestru řádovou, paní doktorku Marii Kučerovou. Oh,
pánové, nastal ten okamžik, na který každý z vás čeká. Já poprosím mé kolegy, aby nachystali pytel brambor. Míšu kartošky raz. Je to číslo 54. Já vás poprosím, abyste nám vylosovala další. Pytle. Máme krásného zajíce, Martine, přebeď nám ho. Zajíc, který běhal tady dole u řeky. Nová vstupenku číslo 24. Tamhle vidím zvedat vstupenky v druhé ruce tisícovku, úplatky neberem. Jak to? Tak já slyším, jak hrají ty svojí tamhle strany. Krásné divoké prase z Orlických hor. Neratov, kostel na nebevzetí, pane Marie, znáte všichni. Bavte se s námi, za celou mysliveckou společnost Matrix vám děkuji a hezký večer vám všem. A вот и наши призы. Торт, картина, календарь, вино, и напиток, сок, еще что-то, какой-то сосуд. И куча-куча птицы разные. Так, а это брикеты для печки. Вообще ужас. А, еще сумка вот такая вот дорожная.